Čau lidi, já vás vítám u nového videa a dneska se pokusíme utéct z Rumy vězení a já to nebudu zdržovat a hned můžeme jít na to. Takže dáme si easy level a můžeme jít na to. Takže tady jenom po žebříku, tak. Jdeme, tak to rozbušíme. Super, tak taky úplně to samý. Máme to takhle po žebříku, tady je to hodně jednoduchý. A takhle. Dobrý. Napište mi určitě do komentářů, jestli jste tuhle hru někdy hráli a jak daleko jste se dostali. Tak. Debil. Kam jak tam vleze ta Ruma, prostě to vše. Nech mě bejt, prosím. Nech mě utéct. Nech mě. Kraso. Kam to bylo jen tak lidi, ale zvládl jsem to. Ještě jednou dolů, takže. Bereme lopatu. Můžeme to tady prokopat. Tak, hop. Dobrý, jsme tady. Tady jenom projumpneme, tak. Hop. Máme to, super. Teď jenom takhle, takhle, takhle. Dobrý. Tak teď jsou tady ty schody. Nebo, počkej, ne! Dobrý, máme to a teď jdeme cílet lamy. Ty kráso, takže... Ale to stejně můžu udělat. Takhle, super. Teď tady pojede ta zelená koule, tak se jí snaží, tak si budeme snažit co nejvíce uhnout. Ne, jak jsem mohl chcípnout. Takže půjdeme teda znova, no. Takže první máme. Co teď tady pojede další. Dobrý, jdeme. Rychle. Běž. Dobrý, dali jsme to. Teď znova. Tak dobrý, ale tady teď bude takový ten strážník, že jo. Strážnice Rumy. Tak pojď na mě, ty vole. Kurva, tu prvná tam jde. Ježiš, ty vole, to má ksicht. Ty kráso. Až bude na nějaký té druhé straně, tak pak můžeme teda vyběhnout. Ale to je strašná písnička, ty vole. Jo, zde jsme, já myslím, že mě to... Prdele. Dobrý. Kam doufám, že nespadnu, ty kráso. Tady se mi to trošku laguje, tak to zkusíme to nějak překonat. Tohle. Dobrý. Takže můžeme jít nahoru. Super. A jsme tady lidi. Teď si tady vezmeme boosty. Energetický přítí. Můžeme.
Ne, jsem umřel. Tak musím jít znova. Nevím, jestli se vám dá další pití, nebo ne. Ale další pití si dávat nemusí. Krásu. Takže jdeme znova teda. O ne! Kam jsem to malem byl už? Jestli prostě nechal chybí. To nejde. To je jedno. Dobrý, zatím mi to jdem. No, že jo, tady to je taky easy, ale je dobrý. Yes. Dobrý. Ne. Jo, dobrý. Kam už myslím, že umřeme. Jo. Poslední skokám. Jo, dali jsme to. Dobrý. Tak ruby si tady krklám. Ty vole, fuj. Jo, vlastně tady musím vzít ten žebřík. Vezmeme ten žebřík. Takhle. A můžeme s ním jít